Kapitola větší o, menší o, strana tři, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Sestavte příklady podle zadání a vypočítejte. Takže tady je nějaké zadání, čtverce červené, čtverce modré a ještě si tady k tomu něco přečteme. Vypočítejte. Okolik méně je červených čtverců než modrých čtverců. Čili okolik méně. Takhle by jich bylo stejně, a těch červených je o tohle méně. Takže, jak to vypočítám? Vemusi počet modrých, a to je 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, správně. A odečtu od toho ty červené minus 6 rovná se 4. Takže, abych odpověděl, o kolik méně červených je o 4 méně než modrých. Podívám se na druhé. Vypočítejte, o kolik více je modrých čtverců než červených čtverců. A tady je úplně stejné zadání. No, ano, zase. Těch modrých je zase o tohle více. Jak to vypočítám? Aha, já už si vzpomínám na ty slovní úlohy. To bych měl vypočítat úplně stejným příkladem, čili 10 minus 6 rovná se 4. Čili nyní jsem vypočítal, že modrých je o 4 více než červených. Aha, stejný příklad. Ale jednou jsem vypočítal o méně, a po druhé jsem vypočítal o více. Něco na uvažování. Tady se dívám, že na třetím a na čtvrtém řádku je úplně stejné znázornění oranžových a zelených trojuhelníků. Já si i hned přečtu oba dva řádky. Vypočítejte o kolik více je oranžových trojuhelníků než zelených trojuhelníků, vypočítejte, okolik méně je zelených trojuhelníků než oranžových trojuhelníků. Takže vždycky je to o tohle množství. Takže, oranžových je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zelených je 6, takže když od těch 8 těch 6 uberu, zůstanou mě 2 a já vím, že oranžových je o 2 více, ale ten samý příklad 8 minus 6 rovná se 2 mi také pomůže vypočítat o kolik méně, čili zelených je o 2 méně, nebo spíš o 2 méně než oranžových. To už je teda těžký. To na konci ty poslední dva řádky zkusím nechat už na vás. Kdo to dá, ten je fakt dobrý.